Co všechno v dnešním díle uvidíte? No, kde jsem jde? Pojď se. A ty spadneš dolů a do rohu hezky. Jo, teďka budu dát všechny tady ty blbosti. Si neuvědom. Na creeper je ten knockback dobrý, na skeleton je hrozně blbej. Tak čau, tady tady ke Michal, vítám vás u 152. dílu mojí nekonečné série a v tomto dílu, jak jste ještě možná poznali z názvu, tak budeme tady pokračovat dáme v tom proskoumávání tady těch chodeb, co jsme tady v minulým díle pokračovali a dělali asi hodinu a půl a vím, že tady ještě za mnou je ještě nějaká neprosvícená chodba. Tak jo, já tady ten díl nahrávám až druhý den, pak určitě už jsem na to neměl náladu, čili to znamená, že dneska máme středu 6. července, teďka je 11 hodin dopoledne, tak stopky běží a já malinko zeslabím tu hudbu ještě, tím přijde, že hrozně zve, jasně hrozně zve. No, to si myslím, že je lepší. Tak a tady ještě ta neprosvícená chodba, že tam se vydáme, jasně já to mám moc. Jo, a tady toho ještě hodně, takže... No, pochopitelně už jsem... Malý zombík. Jo. Kurdo, já mám lagy. Jo, umří teďka tebe ještě, šášo. Ne! Sakra, já se nemohu zpátky. Aha. Vůbec. Počkej, já ještě vím, co tady nemám. Music. Tohle. Ale co mám torči? Tahu se malinko do bezpečné zóny. Ale děláme si ještě torče. A? Aha, dobře. Zdíme takhle torčku, tohle Greyvo tady klidně nechám vyspánout, tady mi ukradené. A co je tady? Malý zombík někde. Prchá mrňava. A Enderman tady už někde je po těch titulků, ale já tady slyším někde toho mrňavýho zombíka, to se mi nelíbí, ale tak chci. Asi půjdeme nejdřív nahoru, co? Aha, tady je ten Enderman. A ten zombík se taky někde blíží. A já nevím kde. Chci perlu? Teoreticky mě mohlo drknout, co? Co jsem? Ne, hrozně se bukuje. A perla žádná, what the fuck? Přeneším kam teďka jít, asi chci nahoru, co? Tady dole jsem byl. Tam se dál jsem dělal dole toho zombíka, ale to je jedna. No tady je ten mrňavej, ty jdou hrozně blbě zabít, proto se jich tak bojím. Tohle by se neměl přejít, ne? Vůbec. A nevím, že to může přejít něco takovým. Ale tady už je povrch dokonce. No a jsem v 57, na to jsme byli v úrovni diamantu. Ježišmarja, kde to jsem? Teďka v podstatě jsem můžu rozhodnout, jestli chci na povrch. Ale zombík se zranil, že šel vážně na tady potom. A já vidím, že to nemůže přejít. Že měl by někde tady. Asi, tam je to, tam je ten Greyvo, jo. To... Bohužel, nej tady dole. Ale vždycky jajka přemýšlí. Nebo ti docela rád zabil, že on mě tady znervózně. Když docela nevěděl, proč neskáču FPS z 30 na 60. Jsou docela citelný skoky. Já tady už ale zase. Jasně, to je takové propojení. Tak to.
Tady jsem kde? A chci se zbavit Return Flasha, kostí a šíp. Teďka se chci podívat sem dolů, co je tady. Kdo to? Je, skoro to. Jak tady proletěl ten šíp, ne? Tady někde, tady. Našel jsem tě, že mi jde. Ježišmarja, oni tady jsou dva. Není tak, já jsem ten druhý zase nepřijde do zem. Au! Nejde, umři. Ty jo, oni vůbec nejdou hitovat, viděli jste to? Ačka dojít. Co je doplněj, HPčka. Oni vůbec nešli hitovat. Velký. Tady. Tak. Vůbec nejdou hitovat, to jedný a dojít se hrozně podívaný. Au. Různý jsou bude, tady jsou ty jeskyně, ty krása. To tady osvítil ti klid. Pavouk, ještě tam mě tady chyběl. Docela takový bůh, tady oni zatím ho tam nechám. Zatím neotravuje. Další pavouk nikde. Tady je, a skeleton. Ha! Paráda. Ne, tak. Byl to screen. Já zabiju vítěze. Ale že to ten pavouk asi vyhraje. Tak ne. Tak to bylo dobrý. Creeper. A tak na creepera. Na čem? Ne, skirko. Tak. A tak úspěšnej. Creeper zničen. Vyčka ještě, no to mi tady ještě chybělo. Hej, co tady ještě bude? Tady to je jak mouzlo, jo. Oh, už je tady. Pojď sem. Je to zajímavý dropla? Ne. Tak, tady si vytěžíme uhlí a tady vůbec nevím, kde jsem teďka. Jak jsem tady bojoval s těma příšerem, jak jsem nějak zapomněl si pamatovat cestu. Tak jako vůbec nevím, jak jsem se sem třeba dostal. No, jsme si dali zase na začátek akci, takže to aspoň můžete být rádi. Tak. To těžíme všechno železo, co tady je. Měl jsem torčku, tady nic. Ale do těch torček, tak už tak říkám, vůbec nevím, odkud jsem sem přišel. Musí to tady nějak postupně projít, takže tady jsme byli. A jsme ještě nechali žovzo, tak rychle než ho zapomenem. Byla škoda ho tady nechat. Už tady na nás takhle pěkně čeká, tak. Ještě dole. Jasně, tady jsem zahazoval ty věci, to vím ještě. Jo, tady jsem skočil dolů odsaď, jasně. Ne, počkej, jsem šel nahoru, tam je tam vůbec nahoru. Ty, kdy jsem skákal dolů? Jsem skákal tady? Jo, tady. A vím, že jsem tady to ještě... Tam jsem to ještě neprošel na druhou stranu. Dobře, jsem tam chtěl, tak. Tady byla ta vička, jasně, tady jsou ty její věci. Tak. Jej. Okay. Aha, a já mám plno, takže zahazujeme do ten flash. Jasně. Ačka, tady to vypadá, že se to tady jsme možná byli. Tak já to prosvítím, jasně, tady jsme byli. Ale nedo... Já jsem jenom takhle obešel, dobré. Takže zkusíme jít nejdřív sem, že tamhle to vypadá, že jasně, tam jsme dole taky už byli, to je dobrý. Že jsme prošli další chodbu. Tak. Je to tady vytěžený? Spadá to, že asi jo, co? Co je to za tamhle to schody? Nevím. A tady to... Aha, tady... Ne, tady ten spawn... Aha, tady ten spawn, tady jsme někde na začátku. Tady jsme někde poblíž začátku. Ten spawn jsme totiž našli na začátku hnedka. Myslím teda. Tak pamatuju, jak mám pocit. Tam ještě chodba nahoru, šajze.
No tak vím, že to je tady tudy, no tak. Jo, vždycky pojď jsou řadnice, pak si sem dám port. Tak, to jenom stačí, pak se mrknu na video, víš, tak kdyby tady jsme se ztratili. Tak kde chci ještě doprosvítit nahoru? Vlastně. Kdyby ta chodba mohla končit. Tak. Jaká už by mohla končit? Skoro to někde. Teď musíme ještě myslet nade mnou nebo pode mnou. A tak to určitě je pryč, takže... Tak, a já se dodělám další. Já jsem zase sebral tady ty věci. A to je docela dobrý, jsme se vrátili k tomu spawnu, ale myslím, že jsme byli nějak daleko od něj už. Mohli jsme byli v podstatě jenom nad ním. Tak dobrý, takže to máme prosvícení, pak ještě projdeme ten vršek, tam asi bude ten skeleton. A já mám. Prvno, že si to tady vykopu. A zahodíme šípy. Tak. A jdem nahoru. Železo na konci, jinak nic. Ještě mám místo pro jeden shooter. A někdo bude ten skeleton, takže... Kde byla ta chodba? Takže tady. Jej, tak to je velký. A tamhle je. Já mám vlastně taky luk, co? O co? A já na rozdíl toho zase aspoň můžu trefit. Tak. Je dobře, že to tam tak nic neohrožuje. Tak. Tak, dobré. Odsaž mě nic neohrožuje, já jdu dozadu. Tady byla ještě tady ta malá chodbička. Tak, to byla škola, tady to by neprostřetl, jinak. Teďka nebylo tam něco? Sakra, jsem přesně věděl, že se na té moc netrefí. Tak, pojď. Tady něco nebylo náhodou. Byla škola, mi takovouhle malou chodbu neprostřetl, pak by tam mohlo něco spawnout, ještě mi to přijde dozad. Ty by ho nemilý. Bys třeba malý zombík. Především, asi pojďme jít nahoru, co? Ty vrchní takhle většinou bývají brzo ukončený. A nebo taky ne. Kde to jsem? Aha! Jasně. Jasně. Tak. Tady ono není někde nějaký železo dozadu? Není. Nechám to bejt. Pro mě až odkopu ty spodní, jak se to propadne dolů. Takže zahodíme kosti, nepotřebuji 11 kostí, jsou mě úplně zbytečný. Mám skeleton farmu, takže... No je to tady, jak se propadne dolů. Jdem proto. Jej! Fuj, já viděl, že tady někde je. Já jdu žitnout zase. Toho je. Tak. Dobré. Voda zadělaná. Tady něco je, kytka. Tady jsme si toho vešli, to je dobrý. A tady za tím štěrkem něco bylo nebo nebylo? Tam nic není. Možná tam něco je, ale nechci tam chodit. Protože jsem takový úrovni zas nejsem, jsem ve 40, protože tam stejně by bylo, já chci jenom nějaký kou, takže... Je zbytečný tam kopat. Tak. A tak, dobrý, všechno. No, a docela tam ta prokopu, no. Teď jsem tady ještě rychle vypadal docela podezřela. A to, teď ho nezbíháme, že to tady akorát despawnu. Ale jo, je to tady ještě, hele. To tady fakt je, ještě zkusíme tady. Ale něco. Ne, já akorát kopu ten štěrk, ale jo, tady to hodně, jsem si nechal, je toho štěrku tady fakt moc. Tak. Tam nic nespawne, hodně jsem ho vykopal, aspoň se despawne. Hoď si musí despawnout, nemám na něj prostor a i kdybych měl, ho neberu. Jdeme nejdřív sem. Mám to ještě hodně velký, takže jdeme nejdřív sem. To vypadá, že možná na chvilku bude končit. On. Zase vyčka.
zase tady bude mrcha. Jdem už nahoru. Tady není voda. A dobrý, výšky jsou docela v pohodě. Jsou docela v pohodě, to je docela jednoduchý mob na zabití. Když na ní jdete prostě hnedka a nečekáte, tak ji zabijete během chvilky. Tady to je všechno. Ano, jsem byl, tam je ta kytka blbá. Zombíka, tady někde slyším, ten zajímavý zase na mě někde přijde. A zatím je čas, takže ta. A už mám zase místo. Já už nemám co vyhodit, sakra. Já můžu vyhodit ještě tady 50 šutrů. Tak, už tak mám, takže... Tady někde bude, abych ho rád našel, ať mi nepřijde zase dozad. Tady je. Našli jsme ho. On tady ještě někde? No, třeba byl ještě tady dál. Tam ho. Fuj, tak teď jsem se o toho dobře lek, jak se tam povedl tuto trošku, on se mi objevil. Tak, tak, jdeme jdřív sem. Skoro to. Pojď sem ty potvoro, mizerná bílá. Pojď sem ty potvoro. Hele, kdo sem jde. Počka moc toho řve, tahu. Tak jsem si to uložil pěkně. Já si chtěl zeslavit tu hudbu a ono se to uložil. Tak. A, skeleton spawner. Podle mě. Jau. Kurdy mizerný. Jo, spider spawn, spider. A robíte, nebyli podáme potkat. Počka, šejpla. A pavouky spawner. Jo, běžte po sobě, to je dobrý. Pojď sem. Aha, aha. Jasně. Nic se tady nezajímá, ale můžu si tady odložit jeho vždycky. Tohle bordel, tenhle bordel. Počkej, ještě dáš takhle. A opět, asi nebudu potřebovat. Já jsem si říkal to tam. Další hudba, hej, ten halu, když hraju dvě hudby najednou. To je nepříjemný zvuk. Tak, konec, takže těžíme. Hop, co tu je? Voda. Zaděláme vodu. Tak, pojď. Těžíme všechno. Hop, paráda. Železo ještě. Tak. Ale to tady asi bude na další provizorní mini základ. Koukám, že budu muset odkládat zase věci, nebo tady vždycky můžu kraftit z toho uhlí. Musím dělat základ, mám krát se zbytečně připravuju tím od dřevo. Jo, jdeme kraftit. Tak, co vyhodíme místo, zatím dřevo. Pak ho hnedka seberu. OK, další.
Jo, když na sebe... Jo, tohle chci. A tohle chci. Protože na mě pomaličku dochází. Pomalu, ale jistě. Šup. Tak a půl. Dalších 16. Dalších 8 bude. Tak. Máme další prostor v inventáři, když si hodíme ty torče. Tak. Tak další prostor, takže... Můžeme osvětlovat a jdeme dál těžit. Ještě máme hodně místa, který můžeme zaplnit věcma. Potřeba jsem ho eliminovat. No, kdo sem jde? Pojď sem. Ať mi spadneš dolů a do rohu hezky. Jo, ale teďka budu brát všechny tady ty blbosti. Si neuvědom. Na creeper je ten knockback dobrý, na skeleton je hrozně blbej. Já jsem nechtěl. A výborně. Tu si sem pro ty XPčka z creepera. Tak. Když se respawnou, šup. A, jo, tam je to železo, ale jsem to někde viděl. Jsem. Je tam něco ještě? Není. Pojď si železo. Takže to takhle spojí, jasně, i když jdeme nejdřív doprava, zkusíme. Usvítit pravou stranu, nic. Bereme železo, torčkou ale. No ne torčkou, krumpáčem. Ach, dobrý, jsem tady nenechal. Tak. No, paráda. Další železo, tam muska. To ta pec se pojede. Až se vrátím, tak ta pojede jak 106. Kolik už mám zase železa? 1, 2, 3. Zase přes 300 taky, uděláme to takhle, to je právě. Zase přes 300 taky, že ho zamáme. A tady je jeden důl, nebo to je další důl. Nevím, ale pro jistotu tak a tak. Pro jistotu. Takže by to bylo nějaký jiný. Já přišel jsem tam moc, takže tady to takhle si to krát zkrátíme. Skeleton. Porkat přišel, už mi jde. Několik zombíků. A těch tady je teda, ty jsou aspoň 3. Byť tam můžu být nahoře vlastně. No. Může být noc a můžu být nahoře. Nebo ne? No a vy tady ještě, tady jsem to ještě osvítil, ne? Jasně, tady ještě to osvítil, ne, tady to ještě není osvícený. Teď ještě tady je osvícený. A malé ještě oni asi budou nahoře. Přece se docela blízko povrchu zase. Jasně, 51 oni budou nahoře. A to je asi noc venku. Je, já to už vlastně nemůžu sbírat. Jo, ještě toho takhle máte hodně, to uhlí, že to potom může vyměňovat za ty mobdropy a ty se aspoň můžou despawnout. Že mobdropy jsou něco tak k ničemu.
Tohle a tady. A to bychom měli. Teď je dobrou otázkou, kudy jsem přišel tam. Dojíme se, dokud máme teďka klid a jsme v osvěceném prostoru. Tak. Má tady žlutý ještě. Nevytěžený. Vypadá, jsme přišli tady, jelikož to tady je nevytěžený, tak. Pičo. Jsem slyšel, že začal syčet a tam jsou ty zombíci. A tam něco vidím. Tak teď jsem se dá dobře lek. Měl se došli torče. Tady je taky neosvícená chodba, tady to ještě neosvícený, ale nejdřív jdeme tam na chod. Tak. Chtěl jsem aspoň s tím sebrat to železo, že ho nezničil tím výbuchem. Tak. Tak, dobrý, jdeme nahoru. To je to dobrý, našli jsme aspoň ty zombíky, když nevím, jestli to mohli být oni. Další. Ještě, že nejsou aspoň spawnery na creepy. Štěstí. Sakra. Ten nechci chce uhnout. Myslím, že ho tou ránou zabiju už a ono nic, on ještě žil. Tak, konec. Tady odsaď už na nás nic nepřijde, jako přišli ty zombíci. Tak. Tohle. Všechno chci, všechno bude moje. Si tady nechá prázdný jeskyně prostě, než odejdu. Oca. Chci, aby tady byly prázdný jeskyně osvícený. Totálně spawning vypnutý. Nevěděl jsem, jak to tady pojmenovat, tak jsem jako spawning vypnutý. Prrrr, co tam mi vyhazovat teďka? Přemýšlím to ještě akorát, to tak torčí, to mě nevíde. Tady gunpowder. Dva, tři, čtyři, ještě dva, tak. Dobrý. Co je tohle uhlí? Už zase natáčíme půl hodiny, ajajaj. Zase ten díl asi bude malinko delší, já nevím, prostě to bude tak dlouhý, než to projdu. Tak a ta další byla až tamhle vzadu, co? Tady. OK. Tak a to bylo na docela, víte tam položit? Je, tady toho ještě, tady to ještě musíme těžit tady. Je, tady toho ještě, wow. Tak jsem to do nás vytěžil už? Nevytěžil taky. Možná jsem totiž tady odtud nepřišel, že jo? Pojď sem, všechno chci, všechno bude moje. Tak. A tak, dobrý. Co zahodíme tady teďka? Já už mám co zahazovat. Tady šutry. A tohle. Mám z další půsta kůhlí, jako díly. No, budu se za chvilku něco dělat. Takže problém je, že já už nemám ještě tak místo dřevo na čisty. Jo, máme, že potom mě vlastně vyjde dřevo na torče. Tak. Jasně, já jsem tady ještě, jsem to nevytěžil všechno. Co mám dělat? Čisty? Pak mě vlastně budou mít torče. A jsem. V poušti, zase nemůžu jít nahoru pro dřevo. Co mám dělat lidi? Co mám dělat? Já vím, co udělám. Tak, uděláme další bloky.
Jistě, už to bude hodně nouzová zásoba, ale se dá dělat aspoň další, aspoň nějaký místo ještě ušetříme. Říkám, že to bude nějaký radikální ušetření, ale aspoň ještě něco zvládneme pobrat. Tak. A tak, ne? Máme dva stacky bloků. Jo, a další místa. Je dobrý. Tak. Že tam je jedno. Tím se zpátky vytěžit tohle. Říkám jako, aby jsem se ještě tak možná vrátil k té základně a tam se zase odložil věci, protože problém je, že já jsem zase potom netrefil u té základny. Říkám někde, jedině přes souřadnice, to zase vyřeší portem. Je prostě, že tady ukážu souřadnice, portnu se k základně, tam se to odložím a zase se portnu zpátky, ale... Říkám, tady jsme byli. Chtěl vytěžit ještě tohle, tady je spousta věcí. Než půjdeme někam dál. Tak, tak. Sem. Všechno, jo. To si vezmeme, všechno chci. Říkám, problém je s nejde s dřevem teďka. Je dostatek dřeva. Jestli se to dá vytěžit všechno? Asi jo, tady už. Tady to vypadá, že jsme to vytěžili. Jasně, tady jsme běželi kolem a tady jsem říkal, že tady toho ještě je hodně, tady v té chodbě, tak jsem se pál sem a tady jsem to viděl. Tak, takže teďka jdeme vytěžit tamhle to, tady na tom okraji, tady ho je hodně. Tak. Jo, tady jsme ještě nechali něco. Byla škoda respawnout. Kam bych potřeboval dřevo, ty krása, že? Dřevo. Nejhoda, že... Čiho, jo. Dřevo jen tak není. Ale tady je výraz ven. Ano, výraz ven. Já bych potřeboval zjistit, že tady nahoru někde poblíž není nějaký les. On tam je zrovna noc. A tady máme teda výraz ven, takže... Tak se našel pát nahoru, jestli tady někde poblíž není třeba nějaký lesek. Takže si však nějaký dřevo nakopal, protože já to dřevo už fakt moc nemám a pochybuju, že mě další stah to určitě už vystačí, až mě tady teď dojdu. Zombíci jsou nahoře, no ok. Škoda, tam ještě chvilku počkaj. Že jsme tady spotřebovali stát dřeva. To je pěkné. Jo, a zase plno, že vaše tři. Tak. A super, nahoru se tady někde není poblíž nějaký les. Je! Yeah. Novej na desítkový map. Spawnou se na pouštích a v savanách. Každý nevím, jak se jmenuje. Já zruším tohle, šášu. Au. Jau. Však koukám pro něj, ani tam tohle není zvuk. Je, tady vás je hoši. A dobrý, svítá, takže vyškat. Je to bylo ten výstup tady. Takže, no tam je les, paráda. Našli jsme les, je to dobrý. Je to dobrý, tam je les, takže je to v pohodě. Jo, to je pěkný. No jak na to kouká ten skeleton. Už je spawnu. Ale to dobrý, tady je ten les, takže
Já počkám, až se trošku začnou hledat ty monstra. Pozor, asi tady takhle vyskrývnu, já se tady takhle vyskrývnu toho vstupu do té jeskyně a dám to jako náhleďák. Nebo takhle bych dal náhleďák tady to, to je přece hezčí barva. Jo, to dáme jako náhleďák. A dáme do toho lesa, co naděže nějaký dřevo. Každý mě docela zajímavý, jsem tady byl, ale to je jedno. No, my jsme měli, já už teďka nemám do čeho dávat, že jo, díky tomu. Počkejte, krafťák. A mě něco z nich nepřijde z toho lesa. A jdeme zase spádat. Hodně se nedá nic dělat. Tak. Slechám. No, vždycky ještě potom můžu poskákat redstone, a budu mít další prostor. Nemusím jenom uhlí. To je zase 300 kovů bloků. Tak. A jdeme ještě poskládat ten redstone, takže tak. Když toho moc nemám, ale aspoň něco. Aspoň nějaký prostor. O, 32. No. Stačí. No, takže tu jsme měli tohle. Tohle si udělám z tak torčí. Do zásoby můžou se hodit. Takže takto, bloky si dám takhle. Takto, dobrý. Dáme kácet dřevo nějaký. Všechno tohle dřevo půjde do torčí, takže... Všechno tady ty stromy budou za chvilku svítit dole v té jeskyni. No. Tady, tenhle strom půjde dolů. A teď už si tak půl staku toho surovýho, on se mě aspoň zase bude hodit na ten můj vedlejší projekt v tom zimním biomu, na to moje zimní sídlo. Když to nespotřebuju všechno, tak se vůbec nic nestane. 29, 30, že na ty, že zkrátím třeba ještě tady ten osamělý strom. 36, stačí. Jdeme zpátky do jeskyně. To už mě bude stačit, ale jablíčko. Sníme pochopitelně, šup. Malíme se ještě tímhle. Tak. A kde jsme se to vykopali? O, tamhle to je dobrá hora, tamhle to je pěkný. Máme to asi brzo spadne. Jak můžu si to uvědomit, že to nemá po celou pevný podklad, a já se vykopce ještě... Dneska jsem byl někde tady na tom kopci. Nebo ne? Kde jsem to byl asi? Tady? Ne, tady ne. Tady tež ne, tady to bude hodně hluboko, tam nejdu. Kde jsem zase byla, ty kráso? No to fakt, já nesmím nikam... Počkej, takhle jsem byl, zase možná moc... Jasně, tady jsem zabíjel, tady někde bude ten výlez, tady je. Tak je to dobrý, tak za tenhle jsem rád, že tady takhle byl poblíž. To je dobrý, tak já jdu zase zpátky dolů. Tohle nechci, ale... To se tady despawne. Rozhodl jsem, že se tady despawne. A nic. Když jsme měli tohle. Teďka tady jsme přišli odsud. Tak. Nic. Jdeme tam naproti z nasa. Aha, ale kde jsme? Jsme tady v tom zase velkým, takže to je dobrý, že jsme se sem takhle vrátili, já už bych zase tu cestu nenašel, pojď sem. To, pojď sem, šup. Želízko. Já to jsem nechtěl odkopat tohle. To jsem chtěl jenom schod. Ještě si nakladíme torč a tady je taková tma mi přijde. Teď už si to můžu dovolit ty torčky. Tak jo. Tohle. Sem. No, jak
já jsem odropil, potom někde zahodím. Někde třeba na konci dělatý chodby. Když se už nevrátím, tak... Tak se tady potom bezpavnu. Tak, přesně konec chodby, takže... Nechci, nechci... 4 šutry jsou nějaký ani, takže tak. Teď se do inventáře, místo dřeva dám šutry. A když tak můžu rychlosti stavět nějaký mosty, nebo zastavovat nějaký potvory. Tak. Parkourista. Výborně. Tak. A, skočit dolů. Yes, já myslím, že tady myslím, že prošli celý, nebo díky tomu, že jsme teďka prošli tam, to jsme to prošli celý. Co nejsem jistý. Tady to je tě... Jo, tady to, jak se skáká nahoru, tady to vytěžený je. To jsem ještě nevím, že neviděl železo. Já už jsem to vzdal. Myslím, já jsem ho vzdal, že tady to je všechno. Já jsem tady ta kytka, já jsem ty kytky a jsme přišli z hora. Jsme přišli odsaď, tady jsem... Myslím, kopal ten štěk, nebo to není tady. Ne, tady jsme přišli... Odtud, ze spoda zase. Jasně, to jsme tady, tady že jsem někam předtím na začátku koukal tady na ty šutry. Se koukám ještě nechal do konce Iron. Ještě ten vezmem. Když mě docela zajímalo, když jsem tady byl, ale to je jedno. Tak. Tam je Spider Spawner, kde jsme byli na začátku. Tam ještě nahoře železo. Proto si hnedka zajdem, tady koukám taky železo ještě. Přiberem. Tady to obejdu, ne? Nebo neobejdu? Ne, ale je to tady vytěžený, tady dobře, že já jdu tam nahoru pro to železo ještě. V rychlosti to bylo tady. Sakra, jsem to neskočil. Tak se bouknu o stěnu. Teď to koukám ještě nevytěžený kompletně, OK. Takže co máme vytěžit v rychlosti? Tady není už. Ten. Tady zahodíme. Ach, ty doufám si železa. Tak. Tak. Jdeme nahoru se podívat, tady taky železo koukám. Tady to je nevytěžený asi všechno, co? Tady to je prostě jak to tady bylo. Je osvícený, ale... Nevytěžený, musím ještě rychlosti dotěžit. Tak. Tak necháme a teďka kudy. Musíme jít dřív tudy. Tam je voda. Jasně, tady jsme ještě nebyli. Tam jsme nebyli. Co to tu je? Je to toho času, je to tam je za to. Tak jsem viděl něco žlutýho. Jasně, tady se takhle obejde, jo. Jasně, teďka máme na výběr kudy. Chci mám tady všechno vytěžený. Ale vypadá to, že asi jo. Je to nějak seká, já počkám chvilku. No ale co, tam je taky vstup nahoru? Vypadá, že je vstup nahoru, nebo ne? Ne. Ale tady torč, když jsem tady byl. Tak si to vůbec už nepamatuju. Nic tak. Vidíme tady nejdřív tuhle tu část. A tady, protože tady to vypadá, jsme to možná doprošli. Tak, tady to bylo všechno smrkový dřevo, už teďka je tady v torčích. Tak, a tak. Co jsme si brali doma, protože tohle to byl poslední torče, co jsem si z něho dělal. Teďka už beru to, co jsem si... No vlastně tady to jsou poslední torče, co jsem si z něho dělal, to je ten stack z těch 8 posledních dřeva. Tady to je poslední zbytek toho smrkovýho dřeva, co jsem si bral doma. A měl jsem ho stack. A mám z něj teďka poslední stack torčí. Necelej. To je dobrý, ne? Vidíte, jak jsou ty jeskyně velký. Kdo může říct, že spotřeboval v jedných jeskyních stack dřeva na torče jenom. Že bednu jsem si vlastně bral krafták taky, takže mi to šlo jenom na torče to dřevo. Tak jo, čili tohle máme. Kde je ta voda, abych se nejradši šel nejdřív tam, kde byla ta voda, tady je, pavok. Ještě zmrčí. Skrle to někde. Au.
Pomoc. Pomoc, za ním je skeleton. To jsem možná nemusel zadělávat. Creeper. A jdu zabít ještě toho skeletona. A kašu na něj. To tady je? No, nevidím, tam něco je. Ne, se mi zdálo tady dole něco. Aha, tak tady jsem už někdy byl, ale asi jsem odmítal jít nahoru, to tak vypadá. Ale jsme se sem přece jenom dostali. Díky ty díře, aspoň mě teďka nemůže nic přijít, takže já to tady prostě dotěžím. To tam nemůže nic teďka. To je výhoda. Já vlastně jsem tam někdy odmítal jít nahoru včera, že... Jako vypadá, že nakonec stejně tady osvítíme nahoře i... To je co? To je ten skeleton, tak sem pojď, když mě jde. Tak, a je to. Hahaha. Nakonec se nad váma vyzrá potvory. Ano, výhoda, když můžete stavět, pokud to oni nemůžou. Ne, dobrý. Ale opatrnost je nikdy nazbyt. No až potom se mě posledně, když jsem těžil bouchu za zádama creeper. Konec mi něco udělat tady v tom brnění, ale i tak. To bylo dost nepříjemné. Dost nepříjemně jsem se lekl. Jak prostě nic nic a pak zase uslyšíte jenom to jeho syčení. To už je pověstný. Co zahodíme teď? Co zahodíme teď? Potřebuji něco zahodit. 16 čutů není potřeba a mám stack. Tak. Tak. Jo, gunpowder. No zatím, když mám klid, tak to mi zase kraftí další bloky. Já to jsem nechtěl. Tady je světla dost. Nenápadně tak sleduju furt tady ten prostor, jestli tam nahoru něco nejde. No, ještě dost taky potřeba, aby jsem to měl na další stack bloku. Tak, to si necháme, tak. No, dobrý. Šup. Pušit krafták. Tak, já si místo něho ty bloky. Teď přemýšlím, co tam dole, jo. Zombík. Je. Yeah. A vlastně jsem tam dolů, počkej. Jau. Aha, teďka spadneš dolů, ty počkej. Měj se. Blbec. A jsem se předtím portnul k té lávě. No paráda. Tak vidíte, jak jsme se krásně dokázali vrátit tam, kde jsme začínali včera. To nevím, jak se mi to povedlo, ale povedlo. Tak mi se to učí zombíka, to je taková hlubá hudba. Sakra, je to trošku seká. Creeper! Na konci chodby stojí creeper, ne? Prostě. Logika. Nic nic, a najednou prostě na konci chodby stojí creeper, no tak. To jsme měli. Říkám, že jsme se portnuli. Dáme to, tady vím, že jsem se takhle nějak portnul k té lávě. Creeper, skočí do té lávy nebo ne? Neskočí, on je blbej totiž. A už tam je. Říkám, že je blbej. Vůbec. Hlavně, abych tam neskončil ještě já. Tak. Já tady jdu ještě dodělat dolů.
to těžit. Tady ještě očistit jeden domů, se je spousta surovin. Tak. Přežil to? Přežil. Teď už to nepřežil. Pozor, já to udělal teďka. Takže tady si chci tohleto uhlí. A teďka tady je železo. Pak, tady ještě něco tady jako té straně, ne. Teďka si můžu skočit tam na ten blok. Na tenhle blok, tam jsme tam taky ještě nebyli, takže tam ještě půjdeme. A tady dole nic není, takže osvítit. A jdem těžit ještě. On ten poslední šíp netrefil, že tady je, nebo co se stalo? Možná ten zombík umřel, než tam ten šíp doletěl. A nic, tak to je jedno. Máme infinity, takže ten šíp. Šíp. Já jsem tady tolik skvělé tomu, že ten jeden šíp za chvilku stejně brzo doplním, takže... Tak. Všechno máme, ještě tady na druhé straně. Pak uvažuju, že si zase nehodím další peru nahoru. Aha. Je to jsme? Nejma. Už si jdu pro věci své. Aha, a tady jsme dokonce i na té lávě, no tak to teda je dobrý, jak jsme se takhle dostali. Vlastně od místa, kde jsme se, kam jsme se sem poprvé portnuli, jsme se dostali až dolů k té lávě, kde byly diamanty. Tak to je pěkný. Teďka to jsem udělal blbě. To ne, obok. A nikdo nebyl stoup nahoru. Tak, my jsme? Kde by ještě? Ne. Ne, jsme tady. Jo, já nevím, jestli jsem zobral všechno, tak tohle to součíme. Tady se na to postavím s tou kašlou nějak perly. Chci jenom podívat, jestli jsem tady všechno osvítil. A jo, hele, tady to je osvícený, já ještě jenom takhle hodně za trošku sem, ať vím. Tamhle, pokud jsem pro to bude teďka ty šutry někde, ne? Ne. Tak to nevím, kde jsem teda. A jo, tady si pamatuju, jak jsem, tady si vlastně vybavuju, jak jsem tady ty schody stavil. Jo, jo, jo. Jdeme tady nahoru. Tam za tou lávou, kterou jsme teďka zastavili, tak byly ještě věci. Neosvícený jeskyně, takže... Tam ještě v rychlosti zajde, nebo... Čekejte. Jo, tady byla ta láva, že já musím jít ještě na druhou stranu, protože... Tady... Vzadu ještě taky jsou neosvícený jeskyně, kam on dělá makamí, a zase někdy zajdu sem, co? Tady toho je kolik neosvícenýho? Tam je jedna. Tam je další, ten toho je víc. No co, jdeme. Jsem takhle poznačím, že tady se jde k tý lávě, takhle třeba dvěma šutrama. Tak. Když mu zase skoro točím hodinu, už bude 12, tak už mu docela hlad. Hele, zastaven. A Anko je zas noc. Zasvítit rychlosti tohle. Zombík, pojď sem. Ty jsi tady uvězněný v tý jeskyni, co ani nemůžeš ven. No, on by tě venku stejně nějaký dobrý osud nečekal. Schořel bys. Tak. Toho. Těžíme. Tak. Těžíme i tohle samozřejmě, když to tady na nás takhle pěkně čeká. Kde je zombík? On možná bude někde nahoře. Tak uvidíme, jestli skočí dolů. Jsem za mnou. Jestli jo, tak umře, jestli ne, tak umře, až začne den. Každopádně prostě umře. Je, tam jich je. Tady je zombíku někde. To by bylo narad, že by mě mělo přijít dozad. Taková horda. Prostě úplně ne. Ještě to je, počkejte, tam není konec. Ale tady jsou. Jeden. Ale tady je ten nový zombík od 1 do 10. Tam je nějaká další. Tak ten je tady dobře bugnutej. Blbec, blbec. Pojď sem. Idiot.
Yeah. Oh, yeah. Dobré. Takže horda zombíků zrušená, oni bylo takhle, no byly jenom tři, ale i tak teda. Tak to tam bylo něco. Ale ten tam byl dobře buknutý, to se musí nechat. Jasně. Skeleton? On už asi začíná den? Jasně, on začíná den, proto hoří. Hlavně jestli neskočil jsem dolů zase za mnou. No tak, když takhle neminujeme. To je to nejmenší skeleton. To jsou ohromný, že to je jako ohromný, tak. Dobrý, další chodba tady osvícená. Tak a mně už došlo tato smrkový dřevo, že? To je takto. Tak. Tak torčí, pojď. Šup, šup. A je to, takže to bylo všechno smrkový dřevo, tohleto. Tohle je poslední torčka z něho. Tak. Musí ti tohle. No to nechci sebrat, ale ten bok. Dobrý, já jsem ho nesebral. No, to by byl splný inventář, jsem mu nesebral, že to je dobrý. Čeká, tady jsme teďka byli, takže tady ještě jsem nechal železo. Jasně, tady jsme teďka byli. Jo. Čeká se dojím, a co mi doplní zase háp. Co mi doplní to jedno srdíčko. Tak. A jdeme sem. Tak to vypadá, že taky projdeme za chvilku, ano. Výborně, takže další chodbičku máme osvícenou. Která už jsme tady někdy nechali prázdnou, ale už jsme ji osvítili. No, najít, když se takového stavu někde, kde už jsem byl. Já vzpomínám, že už potom nemusím myslet na to, že tam někde je ještě prázdný místa. No, osvícený. To je dobrý. No, jestli to vemu, tyjo, jedna odbočka, fakt od ty lávy, ty krása, co jsme našli za komplex jeskyní. Uní. Tak. Tak, seberu tady to uhlí, když se respawne. Aha, tak mám tady tolik, že se mi ani nevejde do inventáře. Že mám zase stuck. Pojď tak kou boku, tak nic. Jeden stack potřebuji. Počkejte, já mám nápad. Tak, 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 tak. Já chci stát koubloku, tak pojď. Šup. Tak jo. Tak. Zajchám na torče. Ty on to vlastně stejně nevíde. Půl staku jsem potřeboval na ten stát koubloku, no nic, tak pojď. Tak. Ježiš, já těch koubloků mám. Já jich tady fakt hodně, se musí nechat. Pojď 8, si necháme, krafták beru a jdeme dál. Shooter, ať tady uděláme schod. Čili tady to velký už máme teda prosvícený. Je to bylo vůbec tady. Nemáme ještě, tam je skeleton dokonce. Pojď sem. Jsi nějaký atak? Malej. Pojď sem. Tam je někde, ne, to je velký. Já jsem si tady jsou zase dva malí. Tak už jsme se s tím dneska potkali. Ty umři. A ty jsi jednodušší aspoň na zabití. Ty jdeš líbitovat. Další. Jelak, zrovna teďka. Akorát nelaguj teďka. To zrovna nemám zapotřebí. Tak, chrbička osvícená.
Jdeme nahoru. Já se mi líbí. To bylo A. To je kletěla zrovna do slunečné hit. Uf, teda je to tady docela fakt akční ještě furt. Musíme pořádně osvětlovat. A tím zapneme typec. Tak. To je paráda. A já osvítíme další část, tak se nemůžu ona spawnovat. Tak. Ale dal jsem. No, tak jsem pojď. Pojď si pro smrtelnou ránu. Další část musí být cená, aby to mělo co těžit, co? A co, tak jako pohybuju se furt na tom stejným, takže... Tak. Kdyby jsme tady byli, když jsme náhodou někdy byli nahoře, tak... Je, další sem jde, tak si pojď pro ránu. A nebo bude, tak to je dobrý. A nechci sem s tom. Tady mimo úplně na nic. Prosím, tady už jsem byl, nebo to... Ano, děkuji, tady už jsem byl někdy. Tady to osvítíme, tyjo, tady to je ohromný. Kráso. Bože, jak je to tady velký. Tak to určitě už je zase v háji. Tak. Tak. Tak to určitě v háji, takže pozor. Já už jsem trošku do bezpečné zóny, malinko aspoň. Počka, co dělám? Kole, tak. Tady budeme další stav torčí, pojď. A. Šup, koukám, že mám za spoustu blbostí. V podobě těch slavných moudropů. No. Jako já nevím, jestli se ještě vrátím k té lávě. Pavouk. Eliminován. Dobrý. Šup. Už to chci mít hotový, sakra. A ty jeskyně. Aspoň tohleto. To ještě říkám, nepočítám to, že na té druhé straně lávy bylo ještě další kodba. Když se tady zase objevil kde? U té torčky. To jsem neměl šanci spawnout. Ani nesič. Když to budu osvítit, pak to budu těžit. Šup, tady bude pavouk. Tady je vršek, jasně. A tam je železo, že tam se ještě pro to jdu. Dobrý, to ten blízek se tam odbuknul dobře daleko. Tak. Výborně. Další část, tady to máme osvícený. Nebo vytěžený teda, osvícený to je, dobrý, vytěžený taky. Takže jdeme zpátky. Mám ještě uhlí nahoře, tak já ho vezmu. A plnej invent zase. Klasika. No, co tak vyhodíme nějaký třeba kosti, zase určitě máme nějaký. Jej, zahlučil jsem. Jste něco viděli, ale říkali, že mám tmavý videa. Jasně, kosti. Co jsem?
Sem, pojď. Sem, pojď, dobré. Tak. Šípy. Tak. Oh, pojď sem. Sakra. Plak zrovna. Sám tady, když jsem začal kopat. Je to tady na lagy teďka? To. Jsem ty. Gunpowder nechci. Jasně, ale to ty ještě jídlo mi začíná docházet, protože to už fakt nevím, kde je k němu sehnat. Tak když si budu muset jít do toho flashnout, tak když tak zapnu písku, až nedojde jídlo. Aspoň budu mít tady na to víc klidu. Tak, to bylo. Beru i tohle samozřejmě, říkám, škoda to tady nechat. Rychlo svítím, se stihne něco spawnout, jasně, tady jsme byli. OK, takže jsme tady takhle pěkně obešli. Jasně, tady jsme byli. Kde je železo na začátku? Jo, sebral jsem to. Tady ještě na začátku železo, takže bereme. Bílý nevezmu, ale tohle vezmu. Hej! Zombíka někde slyším, to tam bude asi vzadu, co? Prosím. Trhlina! Máme trhlinu, či já se tady někdo vysklínu, jsou řadnice třeba tady a... Někdy se sem tady nepojádá, na to už dneska fakt nemám náladu. Tady na to. Na trhlinu ještě další. Vypadá, že bude celkem hluboko a že by tam mohly být nějaký cennější věci třeba za to. Co se tam nahoru nevede nahoru. Co teď? Jasně, pojď. No nebo jsem dostával dvojitý, ale to je jedno. Tak. Výborně. Tak. Tak. To bychom měli. Čel jsem dolů, dát toče. Víš, malinko, kad jsem přišel se, co? Tak, tady železo koukám ještě. Tady jsem byl, tam jsem asi byl, co? Jasně, tady jsem byl, již nevím kdy. To je jedno, jdeme nahoru. Tak, tady bylo to železo. Jej. Plno. Tak pojď. Já se zase bude renderování tohleto. No nic, to se dá dělat tak. Vlastně nechám na torče. Už v podstatě nemám ani... Pořádně, ty věci z čeho kraftě, jak se mi plní inventář vším. Tak v podstatě už toho uhlí ani není tolik na to kraftění těch bloků. Tam něco bylo nebo nebylo? A exaudně jsem něco skočil. Ah, neskočím to, škoda. Tak. Mám ještě nahoře.
Ej, písek nechci. Kam ho hodím? Všechny trčel a písek zahodím třeba sem, ale tohle ještě asi na deal. Tak on se tady mezi tím respawnuje, takže dvě dřeva. Tak, 16 tyček. Já viděl, proč to nechávám, ale tak. Mám vždycky aspoň těch 16 uhlí, chci mít jakoby ty kousičky toho uhlí. Nechci to mít v mocích. Už teď to jsou ohromný. Že tady je všechno tak velký, můžete mi to někdo říct. Hodně železa, ale velký naleziště, tak dobré. No, se necháme někdy na chvilku, tam zajdeme podívat tady do toho. Tak. A půjdeme za chvilku, nejdřív si tady ten vršek mi dotový. Tak. Ještě na druhém protějším konci. Tady nic už. Tak. Dobré, čili tohoto bychom měli. A jdeme dál sem domů teďko. Tak. Konec. OK. A jak já fakt přemýšlím, odkud jsem zase přišel. To bude sranda najít. Kdybych jsem se fakt ještě já dostal k té lávě. Nevím, přišel jsem odtud, teď je všechno totiž vypadá stejně. Ale tam je neosvícená dolů. Tu bereme. No je osvícená. Kašta. Jo, to je osvícený už. To nic. Tak. Jo, tady si pamatuju toho zombíka, který byl dobře bugnutý, já si pamatuju toho tady. OK, takže tudy možná, ne, tady je konec, takže mám druhou stranu. Tady byl ten zombík, odkud jsem přišel, když jsem tady měl toho zombíka, bylo tamhle ze zadu možná. Možná, že to bylo tady někde. Ne. No počkejte, já to možná přece radši zajdu podívat sem. Víš, že tam byl Sandstone v té první místnosti. Tady? Ale počkejte. Tady, že by to bylo možná. Kdy? Já fakt někdy byla totiž ta láva, že jo? Asi ještě tak, tak jako já se ještě tak můžu portnout, to jako je bez problému, ale... Když má tady zase ten písek, blbý. Tady ne, tady jsem zase tady, kde jsem byl. To nechci. Ne, tady je konec všude. Jasně, tady ještě konec, tady nechci. Není tak, já jsem asi dal zase portnout ty souřadnice, kdy byla ta láva. Tak bylo, že to aspoň mám tady to. No ještě zkusíme pát sem, ne, tady nic není. Tady byl ten zombík, já nevím, jak jsem sem přišel. Sem ještě hodíme trošku, a to tady nahoru něco nespawne. Tak jo. Čili já jsem zase podnal ty souřadnice, tady to p... A minus 2608, 43, 1640. Jsem tady u té lávy. Počkejte. Tady jsem šel. Mě říkejte, že jsem tady už byl, jsem to prosvědčil. Ty krásno fakt, že já už to tady mám prosvědčený. Počkej, není to tady toto místo, kde jsem říkal, že mi tady to byla ta poslední torčka z toho smrkového dřeva? To je ono, ne? Wow, takže jsem tady už, jo? Ty krásno. Dobrý, no. Tady je důl. Jasně, jsem tady byl. Já jsem už někde jsem asi, já jsem tenkrát ta, u těch vesnic asi. Tak jsem se tenkrát portoval ještě těm vesnicím dodatečně. A nic to jedno, takže... Vím, že pochopitelně zase nemám souřadnice domů, takže... No, už stejně nahrávám před hodinu, takže... Já jsem tady už asi prosvětlil, si myslím. No, počkejte, kde byla teďka ta láva? No, tady někde? Já se tady byla ta láva, že já se... Podívat ještě sem, jestli jsem to tady vážně všechno prosvětlil, tady když... Já si nejsem ještě nechal uhlí, takže proto si ještě zajdu. Si ještě vezmu to uhlí, než se dám port domů. Tak. Jdu mám asi 2000 bloků od se, což se mi teda fakt nechce jít pěšky. Tak.
Tak. Tudy je cesta zpátky, jestli jsem vůbec tady všechno teda hotový. Já jsem tady jsem se ještě značil vůbec cestu, stejně jsem to potom vynašel. Tady ještě neprosvícená chodba, hele. Halej, potvoru. Měl svícenou tmavou. Už to jde zase tak dolů. Tak. Tak, konec. Tak už velká a nakonec nic, jo? U mě nevyjdou šutry. No nic, aspoň tady všechny spotřebuju. Tak. Tady je uhlí. Berem. Tak, beru všechno. Všechno chci. To bude moje a teďka musíme ještě tady nějak nahoru. OK. Tady nic, tady se to nedá, že jdeme třeba tady takhle dva bloky, tak, tak. Tady se to tady ještě nedá, že vyleď mostík, když bych tohle to asi skočil, ale chtěl jsem mostík. Tady něco, hele, tady ještě chodba, helej. Tady je pavouk dokonce, aj tyjo, tady toho ještě je, tady jsou dva pavouci. Jeden. Jasně, on se neprotáhne, on je blbej. Tak. Fuj, mrcho, mizerná, zelená. Vouchací. Nesnáším tě. Ježišmarja, kde to zase jsem? Nejsem to ani není osvícený nikde, ale že tady to ještě musím všechno projít, když tak. Trhlina. Teď se ještě, jestli jsem tady byl nebo ne. Nepadej dolů hlavně, ne. Dobre. Už mi jde odkaď. To byl který? To byl ty? Tak počkej, pojď dolů. Dole budeš. Au. OK, takže tady si zase udělal screen, co už nic, tak. Já si můžu to odkopat, abych se naspadnul k tomu creeper, můžu. Tak. Jau, odlici šmědi umějí střílet nahoru. Čili ten screen těch souřadnic tam mám u toho. Ty vole. Ještě jsem se chtěl pát nahoru, že tam nahoru není nějaká chodba a spadne na mě z ní skeleton, ne? Prostě. Tak. To vytěžíme, tady nejdřív jdu sem. Dobrý, tady to byla škoda, mi to neprosvícení takový kousíček. Takže to vypadá, že asi domů nejdu. Já to chci mít už tady všechno hotový, takže... Až si tak dám porty potom do těch trhlin, tak chci vědět, že tady to všechno už mám okolní jeskyně osvícený. Ze dneška, ze včerejška. Prostě je začátku července, no. Jdeme sem, zastavíme vodu, procházení pomalu, ale ještě šutry, potřebujeme pavoučku. Ty pavouci jsou tak snadný na zabíjení. Na nejlehčí mob. Jako myslím tady ty normální pavouky, nemyslím case spidery jsou svině nejdou hitovat. To tady je železa. A uhlí. Wow, tady je železa. Tady bylo hodně. Tak, sem, všechno chci. Plno, zase. Takže zase nemám žádný mou dropy, že počkejte, že já tady zkusím nějak naflákat ty torče někam. No nevím kam teda. Nejím stejně potom budu muset to rozkraftovat, protože budu třeba na další torče. To se nepomůžu, ale počkejte. Třeba bych teďka něco. Šte. Tak. A položíme teda ten krafták. A jdu se sbírat tady to uhlí ještě. Tak, tady nic není.
Není dobrý. Tak to, no co jdeme kraftit teďka, máme staky, 2,5 staku toho, no dobře, 3, no tak. Pojď, pojď, pojď. Jdeme tam rozkraftit tohle teda, no. Když to tam bude docela prča, to moc nebude. No. 2 sloty uvolněný. To není moc, jeden. Díky tomu krafťáku jenom jeden. Nemám žádný moc dropy. Teď je mám, takže to zahodíme. Zahodíme. Rozhodl jsem, že se respawneš. Prostě já už mám plno míst, plno věcí, ty vodě. Musím se zase dát ten port k té mini základně a tam si něco ještě vyskládat. Teďka už je pozdě, už to dělat nebudu. Já tady ta trhina, to jsem říkal, že tam nejdu. To se necháme na někdy příště, jdu sem nahoru. Tak. Uhlí. Mrcho. Jau. No. Díky bohu za to feather falling, tu honem nahoru. A já tě se střelí dolů. A má co tam střílí. A dobře, naštěstí se mnou dostřelí. Ty kráso. Je za to tady. No ale vypadá ta trhlina pěkně, ale já to přesně věděl, že slítnu do té trhliny. Přesně jsem to věděl, umři. Sakra. A tady je zase vývesven. OK. Tak, aby jsme věděli, jsme tady byli, co je tady na druhé straně. A nic není OK. Jsem někde v poušti, nevím kde. Takže když je tady ta konec, tak tady to tady zahodíme, co tady despawne. Je tam se nemusím nikdy podívat nahoru. Tak. Tak. Si beru shooter, protože už mám poslední shooter u sebe. Vyškat, tak. Tak, mám mě zase nezaučet dolů. Takovým dobrým zvykem. A jdu tady někde kvík. Tak pojď, osvítí tohle, ať už to máme, šup. Tady jsme někde další trhlině, takže to vypadá málo, že tu jdeme osvítit ještě, pozor. Počkat, tak. No doufám, že je malá teda. Kaž? Žlutý vody jsem skočil na poslední chvíli, než zmizel. Jo, to osvítíme ještě tohleto. A je mrňavý, hele. Ani žádný surky tady skoro nejsou, že? Štr. Je takový waypoint, hop. No a došli mě ještě šut. Aha, není malá. No nic, tak tady spomíme, že jsme tady už byli. Tam ještě nahoře, že už se tam nemáme kdo stavit, že mi došli šutry. Musíme nakopat nějaký šutry. Jo, a točka mě spadla, že? Musíme nakopat šutry. Musíme na nějaký základní soud. A já bych věděl, že jsem tady už teda byl. Tady bude světlo. A to je tam, je to železo. Víš, já jsem se tady udělal světlo zase. Tak já vím, že tady dozadu už nemusíme chodit. Tam je ještě železo. Pozor. Krásně jsem trefil vejšku. A na lopatou. Páčem. Tak. Dobrý. Šup. Vytěžíme tenhle to uhlí.
Já už se můžu díkat. Je další díl s hodinou a půl délko. To už je druhý. A bohužel je to tady fakt hodně, ty krása. To tady hodně a další věci nacházím, takže já už bych to souzadně opopnul, nebo se to nikdy nedostanu. Škoda, že nefunguje X-ray, docela by mě potom zajímalo, kolik jsem toho tady osvítil. Jak to je velký, jak by to vypadalo z povrchu X-ray. Tak. A želízko bereme. Tady nenechám. Takže už mám to vypadnout, že už nezbírám nic. Uhlí mám 37, no. Tady tohle si ještě rád vytěžil, sakryš. Tady toho ještě hodně. Tady toho ještě hodně moc. No, tak. Pěkný. Nemám co vyhodit, takže musíme craftit, takže tak. Tady jsem nahoře aspoň trošku bezpečí, teď pojď. Šup. Jdu to sezbírat dolů. Tak, ale mám se tak dostat nahoru, no pěkně. Takže musíme vykopat tady ten sloup a udělat si nějaký provizorní schody. Tak, už ani nestručí se mi nevejdou do inventáře. A já se vlastně nemám odkaď co přijít, takže to je dobrý. Tak. To už je půl jedný, já se chci jít na oběd. Takže tady to chci mít do oběda hotový. Takže tak. Tak, tak. Po 16. Konec jeden, že tu mám v inventáře, takže. Jednou uhlí mě chybí, abych měl. To se děláte ze mě srandu. Nic, tak pojď. Tohle. A tři šutry a někde tady položíme, pozor. A je třeba zaházíme tohle. Ten další shooter položíme kam. Nebo možná třeba sem. Tak. No. A já si, že si můžu jít dát port na souřadnice domů. Ještě jsem chci tady pojít, jsem to všechno vytěžil. Jo. Teďka jsem pravdě jistý. Kaš. No ale vypadá to pěkně, jak je tady všechno svíce. Tady ještě železo, vidíte, já říkal jsem, se mi zdal, tady dáme dokonce ještě uhlí. Ještě v rychlosti poberu a už si jdu dá port na souřadnice domů, ale já děl jsem to ještě někde, co tiž nechá. Co už utrý jeden, tak. Dobrý, aby jsem tam došáhnul, pojď. Díky bohu, že to není vejš ještě. Pozor, štry, tak. A tak, dobrý, máme, sezbíráme všechno tady. Tak. Jestli nějak bude docela sranda, ale já to zvládnu, nebojte, tak. Tu. Na stropě nechaný železo, že štr. Experimentuji vždycky s jedním šutrem, no to je skvělý. Tak. Tak, to jsme měli. Takže já si budu zjistit souřadnice domů, jaký jsou, a ozvu se, až je budu mít, takže za momentík jsem tady. Se musím sypat sem. Kaš? Jo, tam dole co? Neříkejte, že jsem ještě neprošel všechnu lávu. A ne, dobře, to byl asi jenom nějaký bug, že tady je ještě železo. Ha, vidíte, co jsem ještě objevil. Ty krása.
Krása, já už to nechci, dobrý, díky bohu za to, že to končí. Jsem se zaslal, že tady bude kilometr dlouhá chodba. Jasně, tady si to vybavu, tam to malé jezírko se vybavuju ze včera, do Obsidianu, tam bylo takový malý jezírko lávy. Ok, čili to jsem tady na tom Obsidianu. Jasně, tady si to vybavuju, tady bylo hodně lávy. To moc dobře vybavuju teďka. Ok. No, jsem ani nemyslel, že se sem dostanu ještě. Už tam nejdu, a mě to namáká. Tam prostě jdu svítit. A dobrý, dáme to končit, že to ještě uděláme. Hop, ručky na to mám. A kde jsem, já jsem někde... Jsem nějaký trhlině, ty krása. Mám tady jsou řadnice, pro jistotu, tak, tak. Když tam to vypadá, jsem nahoře byl, že... Není železo, ale... Já mám boky nahoru, aby jsem se tam dostal. A mám perly. Tak, nějaký boky. Provizorně. Dáme slovo, padu se ještě nahoru pro to železo. Já není krásu, že jsem říkal, že to už ukončím, ale nejde to. Voda. A spaví mě všechny torčeny, mě jebne. Všechny torčeny to spaví. Dobrý, aspoň tady ta zůstala. Tady? Ne, mé torčíky. Mě to spáchlo torče, lidi. Hej. Když budu to zase teďka nakopat, můžu jít kopat zase. Tam je jeden. Je, hudba, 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 dělej. Tak ještě hudbu si pustíme. Viděli jste to? Já už jsem doskočil a zaučil jsem prostě takhle dolů debilně. Ach jo. No nic, tak pojď, tak, tak, tam je možná důl. Ne, to je creeper. Vidíte, já už teďka se vážím sehnat ty souřadnice a ozmu se až je budu mít, takže za momentík jsem tady. Ne, tak. Tak. Tak jo, jsem zpátky, mám souřadnice, takže si zadáme ten port, takže už ten příkaz máme, že je to zbytečný, že to je 368, když tam se dáme třeba 80 a tady si dáme 232 a držte mi palce, ať neumřu. Neumřu. Ale vyspíme se, protože... Nebo zapadá měsíc? On zapadá, já jdu na rozhlednu už. Tak jo.
Ačka, tady tu zase zastavíme, to už není potřeba, aby to bylo tak nahlas, takže tak. A tak, dobré. No. Jo, tady je 20 FPS, klasika. Perly, inventář a na tu základnu zajdu za kamerou. Na tu mini základnu si dám port na souřadnice, co jsem si včera screenoval. Tam si to dám za kamerou až. No ty jo, máme toho fakt hodně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a plus taku železa, to ještě něco tam, 22, nějaký lapis, nějaký redstone, hodně jako uhlí, 3, 5, skoro 6 taků kolu bloku. No nic, děláte to a pro dnešek ukončím, děkuji vám za schynutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapojete o hodnoti, rád si vaše hodnocení přečtu, doufám, že se vám to teda líbilo a omlouvám se, že tady ty dva díly byly trošku delší, tady to má zase hodinu a půl, ale bohužel. Tak jo, čekám tam ještě jednou někomu do schynutí a zase někdy, ahoj.